2. září začal pro děti z mateřských, základních a středních škol nový školní rok. V letošním školním roce zasedne do školních lavic v Mimoni celkem 105 prvňáčků základních škol. Základní škola Mírová každoročně vítá své prvňáčky nejen pasováním na prvňáky, ale i kornoutem plných sladkostí a drobnými dárky. Žáci této školy mají možnost navštěvovat řadu zájmových kroužků, mimo jiné například kroužek vaření, gimbalu, počítačový klub či kroužek keramický. Na odpoledne a víkendy je připravena řada výletů či sportovních aktivit. Na prvňáčky základní školy pod Ralskem čekaly nově vymalované třídy. Žáci této školy se mohou zapojit do několika zájmových útvarů. Tato škola také každoročně pořádá dějepisnou soutěž a žáci se účastní například fotbalových či florbalových klání, kde dosahují skvělých výsledků.